Ne, ale tak mě to tak zajímalo, protože ono to někdy je zajímavý nebo překvapivý, že ty lidi se pak hodně proměnějí. Že jsou to takový vaškole třeba šprti, i když ty šprti se moc neměnějí. Ty moc ne, to jsou většinou cílevědomí a potom úspěšní lidi daleko šťastní. To bych neřekl, že jsou úspěšní. On je nějaká statistika, že šprti moc úspěšní nejsou. Takže nám lhali celý dětství, no to moji jo. Rodiče mi lhali. Ne, tak to poukazování na to, že se někdo dobře učí, to patří k tradičním vzorům, ale šprti jako takový, tam je prej zádrhel, že oni jediný, co umějí, se učit, což už pak po té škole nebývá tak jako možný. A neumějí prostě samostatně přemýšlet no, a tak. Takže já jsem se tím utěšoval od dětství, že oni skončí v neúspěchu. Tak. Vlastně jo, ale vlastně zjistila, že nemím přemýšlet do dneška, ale trošku živím, tak je to fajn. Ne. No, ale třeba moje mamka je šprt, ona vlastně promovala rok přede mnou a to bylo úplně strašný. To ona promovala rok před vámi? Jo, rok přede mnou. Ona prostě na mladý kolena, protože mě měla mladá, takže na mladý kolena se rozhodla, že si udělá vysokou. A promovala rok přede mnou a s červeným diplomem, takže já jsem nic jiného doma neslyšela od tatínka, než podívej, jak se maminka učí. To bylo strašně, strašně frustrující. Tak to je zajímavý, jako, tak to já nemohl mít, protože ty rodiče byli starší, tak to jako, a taky na to nebyl čas, nás bylo moc. No a já se někde koukal, že hrozně ráda jezdíte do Brna, jo? No jasně, já jsem z Brna. Já vím, ale že tam pořád ráda jezdíte. Jezdím, ale no jezdím tam strašně ráda, mám tam rodinu, takže tam za nima strašně ráda jezdím. Za mamkou, za taťkou. Většinou tam jdu pracovně jenom na otočku, ale někdy se zadaří, že tam i zůstanu jako pár dní nebo přes noc a to je fajn. Jako většinou je to teda brutální kocovina, protože taťka pálí slivovicu, ale tohle je něco, co Moravu jednou zničí. No já vám nevím. My máme tvoji kořínek. No ale tak, když máte volno, tak si jedete do Brna a když zůstanete v Praze. Tak já bydlím naštěstí v Berouně. Vy máte v Berouně? Teď jsem četl, tam je velmi nějak špatný ovzduší. V Berouně? No. No tak to jsou keci, to je hoax normální. Jak no. Může by tam být špatný ovzduší, když tam je Křivoklátsko hnedka? Já vám to oznamuju, já se s váma nehádám. Já jsem to čet, je Frýdek a pak hned je Beroun, překvapivě. Ne, jo. Možná a Kladno taky, Kladno taky. Možná je to v dálnicí. A teď je to dva dny, jsem to někde fakt? Viděl, že to překvapení, což je Beroun, je překvapení. Ne, ne. No, takže s tím cvičením tak do těch 4 kilo jenom. Dobře, bych šetřila kyslík. To je hrozný a já jsem si myslela, jak. No tak ale to je možná myšlený jako město Beroun jako takový, třeba v centru jenom. Když tak já bych Beroun je tak malý, že se tam to centrum těžko hledá. Je jako. Tam je všechno v centru. To je právě výhoda bydlení na malém městě. Máte všechno v centru, bydlíte v centru, můžete machrovat. Ale Beroun je dobrý. Je super úplně. No a ono se vlastně stal skoro Prahou, že jo? No určitě, ale takovou lepší. Prosím vás, vy neznáte to pořekadlo, který říkal Voskovec a Verich, že do Berouna se nejezdí? To oni říkali o divadle. No, oni hráli jenom divadle, tam bylo ticho 2 hodiny na nějakou jejich komedii a od té doby oni říkali a pak se to mezi hercema často opakovalo, do Berouna se nejezdí. Chápu. Možná je to proto, že všichni z Berouna, jak je to strašně blízko, tak jezdí do Prahy. No, to je takže možný. Oni měli vlastně prázdný možná hlediště, tak proto možná bylo. No, oni neměli prázdný, ale ty lidi tam byli, ale nesmáli se a vzniklo tohle pořekadlo. Na druhou stranu, tak to neznamená za prvé, že je to stejný a za druhé, že tam žije dobře, protože to je kousek od Prahy a není to v té Praze. Přesně tak, já už jsem to několikrát taky říkala, že hlavně když z Berouna vyndáte pár písmenek, tak je to Brno, takže to je super. Taky navíc ještě ke všem. Jo, vy jste na tom takhle, jo? Prostě toto. Já vím to, když mi řeknete, já nemám jak to jaksi ověřit, jo. Tak já vám to říkám, tak je to pravda, to je stejně, jak jste četl o tom ovzduší. To ne, na to jsou tabulky, to vám můžu najít. Ale Šklíbu a Blešku nenajdu nikde, jako jak to vypadá. Od koho jste sehnala Šklíbu? Šklíbu jsem sehnala ve Zverimexu v Brně. Jo, a kolik vám řekli, že jí je tenkrát? Tak já jsem to dost, jako to bylo viditelný, to byl malinký koťátko a bylo tam v kleci, tak jsem si musela vzít domů. A Blešku jsem si vzala z útulku a taky byla úplně maličkatý koťátko. Úplně maličkatá. A 20 a 21 jim bylo, jo. Přesně, takže půlka mýho života. Života. Přesně tak. A jak to, že takhle chudinky pošly takhle krátce po sobě? Nějaká stravovací chyba? Tak já jsem si trošku myslela. Se tam nepřipletět na myši nebo něco takového? Ne, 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 já jsem si myslela, že to je nějaký EZO, ale ve skutečnosti prostě byly starý. Jedna měla rakovinu a druhá měla embolii plicní, takže oni mají nemoci jak lidi už takhle?
No tak to už mají dávno, jo. Protože mají stejně jako lidi plíce. Já vím, že se to takhle už dneska zjišťuje a ví všechno. Já mám kočku, ona je chabrus na levou plíci. A mně to vždycky přijde zvláštní, že se vědí takový podrobnosti o zvířatech, že jo? Mně taky, ale pak mě to nepřijde zvláštní, když dostanu účet z veteriny, tak už mi to pak nepřijde zvláštní. To jako chápu. To všechno zjišťuje. Takže no, dobrý, no. Tak oni byli takhle nemocní. No, to přijde takový zvláštní. Vám to divný. Já hodně, ale taky vím, že to je trend jako úplně jednoznačný, že to je jenom můj problém. A ono se to posunuje, takže já myslím, že časem začneme pohřbívat i myši a tak. To jsem taky měla myš, mimochodem. No. To jsem jednou měla myš a šklíba ji chtěla lovit a... Jo, to a u kočky se dá čekat. Kočky se stává, ale nicméně Nunu, jak se jmenovala ta myš, tak nakonec umřela na nějaký exém a byly jenom 3 měsíce. Se jí dostalo něco pod drápky. Něco pod drápky. Tak jsem mi nenechala kremovat tehdy a nechala jsem šklíbu ji sníst. Si tak představuju, jak přijdu doktorovi a ten řekne, tak ta myška má exém. A říkám, ježiš, co s tím budeme dělat? No já ji budu asi operovat a tak dále. A do toho vedle chlap kupuje pasti. Je to tak. Je to tak. To je takový zvláštní svět. A prosím vás, tak vy jste měla, a to je vidět, že máte kočky a myši, že inklinujete k takovému divnému společenství. No, mě výrazně. Ale psa nebo to jste neměla? Ne, neměla, to už je moc velká starost. Kočka se postará sama o sebe. V kočka jo, takže to je doma, dělá si, co potřebuje. Ale pes ne. A jakoby vlastně já teďka jsem šťastná, že mám ty 2 urničky, jo, tak to nepouští chlupy, nežere to nic, ne, to je perfektní. Jo, ale... no a kdybyste neměla, tak máte ještě čistý kvartýr, to by bylo taky dobrý. Perfektní, právě. A ne, počkejte, to je skvělý, a hlavně kde je nechám, tam zůstanou. Jakoby... To s lidma taky. No, tak. Budete mít urničku, tak kam jí dáte, tam zůstane. Jo, já to beru jako takový trénink. Trénink. To ale... Ono, druhá věc je, že ta kočka, když ji necháte doma, tak ona chodí na tu toaletu nějakou, že? Ano. Já viděl, že teď jsou na to úplně už takový toalety na Bluetooth. Jsou, no. Že jo? Je to neuvěřitelný, samočistící. To je úplně, to už je prostě... Jak, jakože to spláchne samo, nebo co? No jasně, to je normálně nějaký 2-patrový. A kočka, když tam jde, tak nějaký ten senzor vyhodnotí, že se vycvrala nebo vykakala. A je tam lopatka automatická, která to shrábne někam dolů, tam je nějaká chemická věc. Tam, a to no, neutralizuje. Přesně. A že pro lidi to neudělají. Já se taky divím. Třeba kdyby teďka tady se mi chtělo, tak že jo. No tak. A přitom by to bylo, dívejte, tam je perfektní flek na to přímo před kapelou. Jo, že by mohli být hajzli rovnou také na jeviště. A Bluetooth by jenom to hlídalo, kdo tam vlez právě. To by diváci mohli chodit během představení. Mohla by na to být apka. Apka, no, jasně. Tak protože, hele, byl by velký zájem, takže potřeba apka, která stanoví to pořadí. Přihlásíte se, plus minus, už to cítíte, už to na vás jde, ale jste stateční, protože jste na show Jana Krause. To ne, ono vám to třeba hlásí, zrovna je to obsazený, takže víte, že musíte počkat. Tak, perfektní úplně. No. A nebo se vám dokonce může ohlásit, že je to dlouho obsazený, že to vypadá nad vleklou potíž. Že by tam vlez jeden člověk a byl tam 3 hodiny třeba. No, oni, nezapomeňte, že jsou lidi, kteří by si to chodili užít, takže oni by sem šli jenom kvůli tomu hajzlu. Ne, počkejte, počkejte, to je jinak, to by muselo být jasně, tak nebyly by tam kamery, ale muselo by to být veřejný, to znamená přesně ten systém té kočičí toalety. Jo. Žádný, jakože se někam zavřu, a jsem vidět, takže to odjedu. A ta kočička je vidět, jak je na záchodě, jo. Ne, tak já jsem měla... Já bych teda nechtěl tady vidět lidi, jak jsou na záchodě, s tím, že bych dělal, tak, jsou tady ještě ostatní. Já vůbec nechápu, jak jsme se dostali od urniček k hajzlům. No přes kočičky. Přes kočičky. Ale já to nedávno viděl, tenhle ten záchod, to je úplně takový vesmírný těleso. Je to krásné. A fascinovalo mě taky, je to na apku samozřejmě a samo to hlídá, kdy kočička přijde, kdy kočička odejde. Vevnitř můžete mít, když ta kameru, že můžete být v práci a koukat se, jestli kočička je na záchodě nebo ne. A nebo vůbec, kde kočička, to vám ohlídá celý byt, ty kamery. Máte i takový no a i krmítka máte teďka na to. Jako... Že jediný, co tam překáží, je člověk potom, protože vlastně všechno... No, tak to překáží i bez tohohle, ty kočce prostě ten člověk v podstatě překáží. Překáží, no. Ale tak je pravda, že... No a teďko, prosím tě, tak ty žiješ střídavě v Praze i v Paříži. Jak to dneska je? Takový stování, tak ty jsi odešla v roce 89, že jo? Kdy jsi odešla? No, odešla jsem hezky 2. září a dostala jsem ten politický azyl 17. listopadu. 17. listopadu dostala azyl ve Francii. No ale tak
Paříž od roku 89 a Praha od roku 89 prošly svým vývojem a mám pocit, že Praha vzkvétala, protože neměla kam klesat, ale to se o Paříži říct nedá. Tam mě to přijde, že to taková Paříž už zase není. Není. Ne, tak jak to vidíš ty, tak takových lidí, co tak vlastně naplno žijou ve Francii, v Česku moc není. Když tam jdeš jako turista, tak tvoje dojmy je nesvědatný a jsem taky. Ale ty to můžeš trvat, ty seš tam tolik let. Čo? Jo, ale já když jsem tam emigrovala, tak tam byli ty starý emigranti a říkali, když jsme sem emigrovali v roce 68, to bylo tak fantastický, ano, to, a teď je to strašný. A já jsem si říkala, no protože jste byli mladý, že jo, tak to je normálka. Ano. Jako teďka musím říct, jako, že bych řekla úplně to samý, ale myslím si, že mám pravdu. No, že to není věc tam, věku. Jako, samozřejmě ta ekonomická situace jako dosti degradovala, jsou tam obrovský problémy s tou emigrací a vlastně s tím, aby ty lidi, kteří už tam jsou a kteří tam prostě jsou po několikátou generaci, ale pořád, ačkoliv mají francouzské občanství, tak se necítí Francouzi. Jsou tam problémy sociální, ty bouře, které tam probíhají, že jo, prostě jako se tam mládí. Tak ty bydlíš v centru. Ano, ale no. I tam to je. I tam to je. No tak třeba jsem zažila, když byly ty žlutý vesty, takové jako, to jsem si říkala, takhle se asi dělá revoluce. No ty žlutý vesty, že prostě jsem šla se svojí dcerou po ulici a proti nám šli jako tři a měli baseballové rakety a mlátili vitríny. A my jsme šli nejenom teda s mojí dcerou, ale jako vlastně všichni ty občané šli a tvářili se, že se to jako neděje, protože věděli, že policajti prostě se jinde perou s jinýma, že oni si právě dělali na těch WhatsAppech, si dělali, že jo, ty skupiny a vlastně se scházeli a rozbíjeli ty různý čtvrti. Takže člověk viděl, že se policie nedovolá, že teda proti baseballovým jako tam nepůjde. A tak jako šel a se říká, to je strašný, to je vlastně opravdu jako začátek nějakého konce. Ale pak se to všechno uklidnilo, protože naštěstí to jsou zatím jenom jako malé. Ale ve Francii jsou často demonstrace, stávky. Jo, oni mají strašně horkou krev. Jo. To je vlastně, jako když tam přijedete, tak vám to tak nepřipadá, že jo? Oni jsou takový všichni jako žoviální a tak, ale když vezmete celou jejich historii prostě, tak oni se pořád jako perou. A oni zemědělci, no. Pak letiště, vždycky člověk si musí podívat. Ale tam je každý den dobrodružství, jako tam se člověk nenudí. No, nevíte, sednete do metra, nevíte, jestli dojedete, jedete na letiště, nevíte, jestli odletíte. Je to trošku na zešílení teda. Ale oni jsou ale je tam krásný, zase je to jako skvělá země, výborně se tam jí, je tam báječná kultura. Tak je to velká země. Jo, lidi jsou hezký, jako umějí se hezky chovat. Je to země s velkou tradicí a s velkou historií. No a ty máš dvě děti, že jo, který známe. A co děti, tak budou to Francouzi nebo Češi? Tak to jsou Francouzi, ale oni jsou strašně pyšní na to, že mají to český, jakoby nějaký těch 50%, no, ale... Jako Anička mluví velmi dobře česky, Karel vůbec ne. Karel nemluví, Šáro, ne. Ne, Karel se jmenuje Karel. Jo? Jo, jo. Ale nemluví česky vůbec, no tak on se nebude prasit s takovouhle řečí. Bude Francouz, jak ne, snaží se, ale nejde mu to, no. Nejde to? Ne, jsi zapsal teďka, ale oni se zapsal se na dva roky, teďka studoval češtinu v sobotu dopoledne, stálo mi to pár korun, ale úplně špatná investice. Jo. Teda korun, pár eur, že? Nebo hodně eur. Byl docela drahý. Jako. No tak možná nemá takový talent jako Anička, no, na ten jazyk. A ty holčičky prostě. No, ale tak ona taky, holčičky jsou takový svědomitější, soustředěný. No zatímco Praha tam od roku 89 vzkvétala a vzkvétá. A ona mě přijde i v evropském kontextu jako docela dobrý. Tady je to báječný. No. No fakt. A já to posuzuji jako turista, tak já vždycky si říkám, to je můj dojem, tak se zeptám Andrejky. No, tak ale přijeď, je to jako, vemu ti do dobrý restaurace, ukážu ti krásný výstavy. Nepochybuju. O jídle ve Francii celkem nepochybuju. A Paříž taky, akorát tam člověk neví, jestli tam nebudou nějaký vesty. Jo, ale zase nějaký... na druhou stranu bych to tak jako nedramatizovala, jako... Není to tam pořád, jako jsou i klidný dny. Vím, vím, že to není pořád. No. Ale na druhou stranu tak je hezký, že vlastně ta Praha se tak zlepšila, že dneska pro tebe žádný utrpení do Prahy není, viď? Ne, já to miluju sem jezdit. No bodej. A ty seš tady tak 3-4 měsíce, ne? Z roku, no, tak víceméně. No, no. To je krásný čas. To je nádherný čas. A vždycky jdeme s Ivankou na večeře. Já to znám všechno. Že my máme ty naše srazy. Ona říká, dneska mám Andrejku. No. Holky Sedláčkovi nám říkají tam v té restauraci, kam chodíme. Já vím, já to znám všechno. A pak přijde a křičí na mě, co všechno Andrejka udělala. Vypadá to, že já to měl dělat taky a vykašlal jsem se na to. A
ale já hned vím, co mám dělat a začnu křičet, to je fantastický, výborně, a různě potleskávat a poskakovat radostně a to jí trošku stiší, ale když vejde, tak má pocit, že to je výčitka, že jsem takový hňup tam. Podívej, co Andrejka, já hned, výborně, ne, to jsem tak rád, konečně tu. No, a ten nám čeho? Tam založil lážně a začal léčit. Ne, to vím, ale u čeho to přesně je, to si nevybavuju. Tam. No, velký město, který je blízko. Velký město blízko. Tak to je okresní město. Krajské město je Olomouc. Olomouc, co to byste říct? Ale to už je daleko. To už je spíš blíž ta Ostrava. Ostrava, no. Opava možná ještě trošku blíž. No tak jsem řekl, že celý Severomoravský kraj teďko, no. Ale no, on je Jeseník a pak jsou ještě Jeseníky, že jo? Jeseníky to jsou pohoří, no. No. My jsme na přelomu Jeseníku a Rychlebských hor. A teda koupete se vy jako Jeseničané zdravě studenou vodou, jak vymyslel pan Prežnic, nebo jak Pražané pohodlně teplou vodou? Takhle, ty Pražané, co se měli tou zdravou studenou vodou, jsou vesměs mrtví, ale umřeli úplně osvěžený. Ne, tady je velký trend dneska se mít studenou vodou, ale ten trend vymysleli lidi, co jsou spořiví a nechtějí platit ty peníze za energii. Já považuji teplou, podívej, ona taky, ta studená voda může být nebezpečná ráno, když bude moc studená, budeš moc starý, tak tě to může zabít. No, ale... Já jsem to přežil, tak mě tady sestra upletla na rámek, že jsem borec. Jo, ale jinak Prižnic, to je ten mokrej a na to suchej a do igelitu a tak, že ano, to jsme dělali. Ano, to je Prižnicův zábal. No. Moje sestra taky teda plete náramky na slunička.cz. No. Ono to vypadá, že... Ono to vypadá, že ségra to z provizí dost přešvihla, ne? Ta dává 50%, ne? Kolik dává? Kolik dává sestra? Kolik? Docela málo. No kolik? Já nevím. No řekni. Já jsem to ještě neřešil. Ne, ale chtěla to, ne? Abys to trošku tady prodal, ne? Upletlo mi trošku, no. Upletla. No, ale já si dělám telefon sám a na svoji generaci tomu relativně docela rozumím. Relativně, no. Ale a měl jsem taky oba systémy. A komputer taky se měl oba systémy. Ty umíš taky oba systémy na komputeru, PC i Maca? I Linux umím. I Linux umíš? A co, jako, když říkáš i Linux umím, to znamená nainstalovat ho? Podle toho, jak je to jednoduchá distribuce. Jaká je to distribuce? Samo. Teď už ti bude 12 a do toho jsme zapomněli říct, že část roku žiješ tady a část roku žiješ na Kypru. Na Kypru. Tam studuju ve škole. Tam studuješ myslím, ve škole? Že jsem vám počkej, pozor na ten mikrofon, ten není z Jeseníku, ten je náš. A... Teď studuješ. 3 měsíce seš na Kypru. Ano, a zbytek jsem. Zbytek seš tady. Ty tam máš část rodiny, že jo? Na Kypru ne, v Řecku. V Řecku. Na Kypru jenom tak jezdíme se naučit řecky a anglicky tam. Řecky a anglicky. A tam chodíš do školy ty 3 měsíce. Pak se vrátíš sem a tady chodíš normálně do školy. Ano. To chodíš do školy v Jeseníku. V Jeseníku na 8leté gymnázium chodím. Na 8leté. Jaká je úroveň škol v Jeseníku? To nevím, co znamená, pardon. No, jestli se zdíval do tabulek, jak školy v Jeseníku jsou ve statistice hodnocený, jestli nechodíš někam na šrot. To nevím, ale dneska do mojí staré školy, kam jsem chodil ve Vápené, tak dneska mám v Jeseníku prezidenta Petra Pavla, ale já jsem ho nemohl pozdravit, protože byste pro mě samozřejmě důležitější, tak... Navíc je hezký, že jsi chytrej, no, ale... Tak ten přišel zrovna do mojí staré školy a mě spolužáci volali, smůla, že nejsi v naší škole dneska... Tady máme prezidenta. No. No a teďko ještě druhá věc. Ještě na těch stránkách bych si řekl, že si řeknu, že si od Dominika Petra nechám něco opravit. Tak jak to proběhne ta oprava? Já řeknu třeba mobil. Buď na dálku, nebo pokud je ten člověk někde poblíž... No, já bych ti to mohl poslat, ne? No, teoreticky by šlo, no. Ale většinou já si rád projedu k těm lidem. Ty se rád projedeš k těm lidem? Někdo z Ostravy by zavolal potřebu počítač, já se projedu, řeknu, co byste potřebovali, můžu vám to opravit. Jo. No. A takže bys přijel vlakem do Prahy? Přijel, no. Tak jo. Já jezdím. Ale cestu platím já, ne?
Cestu si platím sám, ale já dělám ty opravy počítače zadarmo. Aha. Nemůžu chtít po žádným důchodci, co potřebuje pomoc, peníze, to znamená, že... No ne, tak, že byste... Znamená, že jako já to dělám zadarmo a když mě lidi chcou něco dát, tak dají čas, ale... Jo, že ti dají vajíčko třeba. Cena dobro, klidně. Ne, to chápu, no a když to nebudeš dělat pro důchodce a pro někoho, kdo pracuje, no tak proč bys si za to neřekl peníze? Já si o to peníze prostě neříkám. Já to dělám zdarma. No tak když jsi malý podnikatel, tak jak si chceš vydělávat, když za tohle si po peníze neříkáš, tak kde budeš vydělávat? Ta zmrzlina tam tě vyhořel stroj. Tak jsi v brindě, hele, po bankrotu a ty nevíš, kde vydělávat. Tak tam mi naštěstí velkou obchod dal nový stroj, protože uznali, že to může být chyba jejich v tom stroji. Velkou obchod ti dal nový stroj? A taky celý nový mražák na nuku, to znamená, že jsem skoro zbankrotoval. Naštěstí ne. Oni ti to dali velkou obchod sám, jo? No. Ten stroj novej? Já jsem ten stroj měl od nich půjčený. Aha. A když se rozbil, tak oni mi půjčili další. No, tak to a další nanuky mi dali zadarmo, protože uznali, že jelikož byl začátek léta, měl jsem tam všechno od nich, tak to může být jejich chyba. No dobře, a tak to plánuješ na příští léto taky, ale jak budeš žít do léta, z čeho budeš vydělávat? Nebo kde budeš vydělávat? Asi taky z počítačů. Asi taky. A jinak já vám ještě chci říct, já jsem na čtvrt Čech, na čtvrt Řek a na půl Slovák. Takže to jsem rád, že jsi mi to řekl. Musím pozdravit všechny Slováky, jestli tady jsou. A ještě my Řeci věříme, že všechno pochází z Řecka. Řekněte mi jediné slovo a já vám dokážu, že je řeckého původu. Jo, hovno. Tak to si představte, tady přišli Cyril a Metoděj z Řecka. Ano. A vymysleli nám jazyk, vymysleli to slovo, které jste řekli, a jenom to vzali z řečtiny a počeštili to. A má to řeckého původu od řeckého lidu. Tak. Myslíš, že to tak bylo 100%? No, nás tak učili ve škole. Ale, no tak ale vy tady vystupujete pravidelně, ne? Tak ne, vystupujeme tu pravidelně. Ne, myslím jako jednou za čas. Tak po jaký době tady teď jste? Fuhá. No, tak je to turné, tak to už tu dlho nebolo. Opravdu? Kedysi to bolo ako veľmi bežné. Ja viem, práve, celý moje mládí je Lučnica. Áno, Lučnica bola taká spoločná kedysi, no. Však, že aj česká, aj slovenská, ale už to tu dlho nebolo. Keď sa nám podarí, tak je to väčšinou Brno. A teraz po takej dlhšej dobe sme konečne tu. Takže takto. No tak dobré najezdí, kde kdo sem, každý se nedostane, ale nás to těší, že jste tady. A já jsem si právě říkal, tak ono asi už to tak nevnímám jako dřív, ale že jste tady určitě taky byl. Lučnica to tady bylo pořád, nebo velmi často vystoupení a tak dále. Ano, to je pravda, Lučnica v skutečnosti aj prvé svoje představení mala v Česku, ale dnes, čo ještě ostává takou možno pýchou, je, že keď sa vracajú Česi naspäť domov, tak si pamätajú práve Tatry a Lučnicu. No, no, takže no. Si myslíme, že vás ešte má aj Lučnica čím prekvapiť. Ne, to ja o tom nepochybuju, určite má. Tak to mě teší, že tady ste, pretože koukám, že to zase tak pravidelný není, jak to bývalo, tak je to jenom dobře. A jak dlouho to teda bude trvať, to turné? No, turné začína pre nás v piatok. Aha. A vlastne to je 3. myslím novembra, ale potom to sme ešte u nás na Slovensku, to si tak vyskúšame, aby sme to skutočne dobre mohli predviesť. No a potom vlastne pokračujeme až do 8. novembra, kedy to završíme vlastne v Prahe. No tak jestli vám to letos dobře dopadne a předvedete dobrý výkon, tak příští rok můžete zkusit i jeseník. No ale tak ono je pravda, že to už je tolik generací taky a tancujete tam, nebo má to tam taky návaznost, že tam jsou rodiny, které tradičně mají někoho v Lučnici, jakože někdo z rodiny vždycky, nebo je to úplně? Tak je to v podstatě úplně jedno, ale ano, stává se, že generace pokračují, například moji rodiče se stretli v Lučnici. No to jsem myslel, no. Ano. A máme vlastně veľa teraz dievčat, ktoré mali v súbore u nás babky, detkov, maminy, ocinov.
Takže ano, dalo by se povedat, že generace. No, tam... ne, to je krásný, no, na druhou stranu, tak ono je taky dobře, že se podíváte sem, taky, že si tady budete moct to prohlídnout trošku. No určitě, těšíme se. No, a vy jste přijeli dneska už? Ne, vy... Dneska jsme sem vlastně přišli, ideme domov, potom máme zhrávky ještě, aby jsme vám vlastně predvedli to najlepšie, čo vieme, a potom sa sem vraciame. Pak se vracíte.